tam pořád jako ještě je o co hrát. Bylo nám potvrzený, že na vaše jméno tam ty akcie jsou. Do prdele! Takže mám důvodný podezření domnívat se, že tam možná bude kolem 190 tisíc. To je výborná zpráva. Tam prostě platí, staráš se máš, možná. Nestaráš se, nemáš nic. Poslední vlna kuponové privatizace právě teď skončí. Tak to přišlo tak, něco? No jasně, přišlo to. 190. Tisíc. Jo.